Vyplnit tiskopis, doložit přílohy a pak běhání po úřadech a nekonečné fronty. Rutina, která jen v Praze 2 odradí 80% seniorů od vyřízení příspěvku na bydlení. Radnice se proto rozhodla seniorům, kteří mají na dávky nárok, celý proces maximálně usnadnit. Mohou se nám buď ozvat na bezplatnou linku, kterou jsme zřídili, nebo mohou v úředních hodinách navštívit náš humanitní odbor, případně žádat ho náš humanitní odbor, aby je navštívil v jejich bydlišti. My je celým procesem provedeme, to znamená, naši seniori již nemusí absolvovat dlouhý proces vyplňování. Úředník seniorovi pomůže formuláře vyplnit, doložit přílohy a pak vše odeslat na úřad práce. Informační letáčky občané najdou buď přímo na radnici, získat je ale mohou i od pečovatelské služby v informačních centrech a distribuují se i s rozvozem obědů. Cíleně se snažíme naše seniory právě informovat o této možnosti. A od té doby, co jsme v podstatě s touto službou začali, tak se zvýšil o 15% zájem právě o pomoc vyřízením tohoto příspěvku. Městská část pak seniory podporuje také v oblasti bydlení. Na malometrážní byty dosáhnou nejstarší obyvatelé dvojky díky sníženému nájemnému. Seniori mají možnost požádat v rámci sociální bytové politiky o malometrážní byt pro seniory, pokud splňují pravidla, to znamená mají alespoň 20 let trvalý pobyt na naší městské části. Druhou možností jsou pak domovy pro seniory. Kde mají svoje vlastní byty s kuchyňkami, se sociálním zázemím, mohou tam mít i zvířátko. Není to tedy nějaký ústav, jak si někdo představuje, ale jsou to nájemní byty, kde ovšem dochází každý den pečovatelka, která rozváží buď to obědy, nebo pomáhá s jinými činnostmi. Městská část se pak snaží seniory také udržet aktivní a tak jim nabízí každý měsíc řadu akcí. Přihlásit se tak mohou třeba do klubu Dvojka pro seniory nebo v Centru aktivního stáří, které každý měsíc nabízí řadu zájmových aktivit, a to s ohledem na různé věkové kategorie. Kristýna Svobodová, Televize Praha.